Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Far Cry 5. No na začátku téhletý epizodky si půjdeme osvobodit nějaký to stanoviště, takže jdeme asi rovnou na to. Tamhle je nějaký sniper, takže ho hnedka sejmeme. No a myslím si, že by nebylo na škodu využít tady našeho novýho kamaráda, takže jdeme to testovat. Zatím nás nikdo neviděl a hoši, myslím, že tady máte problém s medvědama. No, sice jenom s jedním, ale co se dá dělat, sakra. Tak, fajn. Tenhle ten je zničený, tak jo, ten už se podal další, sakra, já tu nemusím skoro nic dělat. A tadyhle hezky plakát Josepha Seeda, teda Jacoba, ne Josepha. Tak. No, tohle by bylo. Tak, fajn, já už tady nemám pomalu žádný náboje. Dobře, tak jo, tadyhle jsou nějaký posily. Tak, pojďte. Jedna rána. Tak, druhá. A další. Tak, fajn. To by bylo vyřešeno, teďka ještě najít ty poslední, který se nachází na tomhletom stanovišti, kde jenom jsou, ha? To ještě hodlají přijet, nebo co? Jo, vypadá to, že ještě přijíždí, tak pojďte hoši. Tak, fajn, tohleto je další zlikvidovaný vozidlo. Tak, máte ještě něco, co byste na mě mohli přichystat? Tak, fajn, já si fakt nejsem jistý, ale jo, vypadá to, že tadyhle jeden. Tak, tadyhle a ještě tamhle. Tak, fajn, hezky si ho podej. No, vyda. Tak jo, tohle to by bylo, je tady koukám nějaký vedlejšák, nejsem si jistý, jestli tady byli ještě nějaký ti, nějaký vězni, ale co je tohle to za vedlejšák, jenom prostě nějaká vedlejší mise, dobře. Tak fajn, já se tady jdu jenom dokoupit nějakou tu munici. A myslím si, že můžeme rovnou vyrazit na další misi. Takže tadyhle munice, tak koupit. No, ještě jsem se chtěl podívat na jednu zbraň a to... Ne, tadyhle není, já si nejsem jistý, jestli ona je někde tadyhle. Ještě jsem chtěl nějakou tu zbraň, ale... myslím si, že už jsem ji testoval, nebo netestoval, já si fakt nejsem jistý, jo, tady tuhle tu jsem chtěl ještě, že bychom si na ní dali tlumič, místo jo, místo tadyhle luku, tak fajn, hodíme si na ní třeba tady tenhle ten červený potěr a ještě bych tam teda mrsknul ten tlumič, ať už to je kompletní. Tak, super, tohle bych teda otestoval a můžeme se podívat teda na nějakou tu hlavní misi. Takže tadyhle jsou taky hlavní mise. Tohle je ozbrojený konvoj, takže tadyhle bychom se mohli mrknout. Tak jo, škoda, že tady není žádná možnost přivolání vrtulníku, co se dá dělat. Tak, fajn, jdeme teda mrknout na nějakou tu hlavní misi, co se nachází tamhle. Tak, fajn, munici tady máme doplněnou, tak jo. Jde se na to. Jdeme se podívat, co tam máme naplánovanýho. Tak, dobře, medvěd jde za mnou teda.
medvěd jménem Cheeseburger. Tak, fajn. No a tadyhle sice je nějaký auto, ale myslím si, že na té čtyřkolce to bude taky cesta. Celkem v pohodě, takže tak. Dobře. Tak jo. No, ideální by bylo zabrat ještě nějaký outpost, aby jsme se mohli rychle přesouvat, a ještě ideálnější by bylo, kdyby tam byla nějaká plošina na přistávání vrtulníků, kruci. Tak jo, tadyhle to budeme celý objíždět, no tak to je skvělý. Tak, fajn, tady se ještě trošičku zajezdíme, no. Dobře. No jinak, tadyhle v téhletý oblasti asi nestihneme úplně všechny vedlejšáky, nebo rozhodně ne, úplně všechny, protože jak se nám vlastně naplní tady tohle ten XPčkovej bar až úplně nakonec, tak se nám samozřejmě spustí samotný finále a tím pádem ukončíme tuhletu sérii, takže už nám toho úplně tolik nezbývá. Tak, zdravíčko, hoši. Wow. Tak, fajn, hele, budeme se držet při životě, přece jenom by mohl přijít na pomoc náš medvěd, už je jenom 69 metrů. Tak, fajn, už se blíží, tak, konečně zrychlil. Já tady normálně hořím. Já jsem tady normálně v ohni. Tak, fajn, myslím si, že se k nám ani nemůže dostat, tak. No, vyra. Jsme z toho venku, co ti dváha? Nejsem si jistý, jestli to byli, jestli se, jsme sejmuli oba dva, každopádně. Ještě tam byl jeden naživu, takže o něho je postaráno. No a my už jsme teda skoro u naší hlavní mise. Tak, tadyhle rozhodně nechci slítnout dolů. No, tohle bylo rychlý. Tak jo, Rosomák asi neměl úplně šťastný den. Tak, fajn, sakra, kde se tam jde? Se tadyhle celý nějak objíždí, nebo jak to tu bude, ha? Sakra, nejsem si jistý, ale možná to je na té další straně. Já se tu jenom zajedu podívat, jestli náhodou tady nevede cesta taky. Protože by mohla. Ale ne, vypadá to, že to tu je celý jaksi neprůjezdný? Nebo je to tu průjezdný? Já sakra nevím. Jo, tadyhle, dokonce tu je i možnost půjčení toho vrtulníku, kterou jsem před chvílí zmiňoval, tak super. Dobře, dobře, akorát já se teda potřebuji dostat k těm hlavním misím, který jsou očividně někde pode mnou, kruci. Takže to bude asi někde tadyhle. Sakra, to je v nějaký jeskyni, nebo? Jo, tadyhle, tady je nějaký, tady je ten bunkr. Jasný, jasný. Jacob nabbed a whitetail by the name of Briggs, and he's using the same brain-melting nonsense he tried on you. All in the hopes that Briggs will give up the wolf's den. I don't think our boy can hold out as long as you did. And if he gives up our location, we're done. So we gotta move on this quick. Some folks here think the smart move would be just to off him. But if we start killing our own to save our asses, how's that make us any better than Jacob? Nah, I ain't going down that road. Here's what we're gonna do instead. Weedy's cooked up a little deprogramming package. Same thing we used on you. Need you to swap out the tape they got running in Briggs' room with the one I'm gonna give you. And then, well, then we'll see what happens. If everything goes smooth, our guy comes back to Earth. If it doesn't, well, we'll deal with that when the time comes. No, dobře, tak fajn. Rozumím. Cíl je jasný, každopádně se tam budu muset nějak dopravit a na to si rozhodně
Na to si rozhodně vezmu nějaký ten vrtulník, hele, tady hele nepotřebuju. Mohl bych možná nabrat tady tyhle ty úkoly, že jo? Ale to asi uděláme někdy jindy. Tak, fajn, vypadneme s tadyma. To je zase světlo a tadyhle je ta plošina. Tak dobře, jdeme to zkusit nějako udělat, jdeme to zkusit nějako pořešit. Tak, vrtulník, vezmeme si teda rovnou tady tenhle ten. Kdyby náhodou, tak ať máme nějaký peníze na zbraně, tak. Cheeseburger, ty s náma asi úplně nepojedeš teďka, nebo nepoletíš, protože nejsem si jistý, jestli tohleto... Jestli tenhle ten letoun je úplně přizpůsobený na zvířata tvý velikosti. Tak, fajn. No, tohle to uteče celkem rychle, tahle ta cesta. Co je tohle? Tadyhle jsou vězni? Nejsem si jistý, jo, tadyhle byli v tom nějací zajatci, kruci, no jo, co se dá dělat. Tak, tadyhle je ten hotel. Co je zase tohle? Nepřátelský vrtulníky. Tak jo. No, tohle bylo rychlý. Tohle bylo hodně rychlý, kde se sakra teďka nacházíme? Doufám, že ne někde na uprostřed cesty. Chtěl bych být někde, jo, tadyhle, no, tak to je skvělý. Jsme hnedka na začátku, ale alespoň pozitivní je to, že sedíme v tom vrtulníku ještě. Tak, fajn. Dostaneme se k tomu hotelu teda, máme tu zbraň s tlumičem, takže bychom to možná mohli vyzkoušet vzít nejdřív trošičku potichu. Takže, no, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl jenom vyskočit. A to je jedno. Tak, fajn. No, možná se o tom zase tolik lidí nedozvědělo, uvidíme. Tak jo, ale akorát ti nepřátelé už jsou teďka trošičku poplašení, že jo? Tak, fajn. No, zase jak kteří, každopádně už o nás ví. Tak jdeme asi rovnou na to. Tak, fajn. Jen pojďte, hoši. Myslím si, že můj kámoš z vás neudělá moc pěkný kousky. Tak, fajn, odstřelený. Tak, ty seš taky dole. Ještě tamhle někdo vzadu, tak toho si asi vem ty, já se s ním teďka nebudu zabývat. Tak jo. Excelentní, tak to bychom měli. Teďka ho jenom najít. No, to zase bude něco. Tak. Nějaký ten televizor, bla bla bla, tadyhle nic. No, kde se sakra nachází, ha? Tadyhle bude ještě jedno patro nahoru asi. Tak, fajn. Tak se jdeme podívat do nejvyššího patra. Tak, jenom lékárnička, nějaký věcičky. Tak, tadyhle nic, kde se sakra nachází, ha? Tak, tadyhle je zase nějaký balkon. Tak, kruci, ale kde je? Tadyhle nic. No, vida.
car's headed your way. Jacob must have been waiting for us to hit him again. Tak, fajn, už je to tady zase. Tak, pojďte. No vydá. Tak, fajn, akorát. Akorát máme problém v tom, že nám sejmuli medvěda, což je škoda. Nebo spíš jsem se ho odpálil já. Tak, fajn. Tak, co ty tady, ha? Myslím si, že tě hnedka pořešíme. Tak, tahle ta část by měla být zajištěná. Jestli už teda nikdo nepůjde z téhle tý strany, takže ještě ta druhá. Tak jo, vrtulníky. A tak se jdeme mrknout teda ven. Kruci. Tak, jdeme oživit našeho medvěda. Tak, stávej, kámo. A teďka teda jdeme zlikvidovat ty vrtulníky a všechno. Tak. Tadyhle už jsou. Tihle ti týpci, jo, tadyhle je vrtulník, takže jedna pro tebe, tak toho si vem ty, já jdu teďka ještě zlikvidovat tadyhle ten zbytek nalevo, tak dobrý, počká, toho to si vezmu, ještě někdo, sakra, nejsem si jistý, ale jo, vypadá to, že ještě tady nějací jsou. Tak, dobře. Tohle by bylo. A sakra, zase z té druhé strany jsou nějací sráči. Tak, pojďte. Tak, chytej. No, vydá. Tak, jo, ještě nějací snajpři. Tak, fajn, ještě vědět, kde jsou, tamhle. Tak, dobrý, tohle by byl jeden. Tamhle přibíhá další. Jo, ještě tadyhle jsou, tak, vrhni se tam asi na ně. Tak, a jen pojďte. Dobrý, zase jsem se odpálil medvěda. Kruci. Tak jo, a tyhle mi šly hezky do rány. Tak, jen si tady oživím parťáka a už se jdu vrátit zpátky do akce. No tak, co ty tam děláš, kruci? Tak, dobře, ještě do mě asi z téhle tý strany. Nebo dokonce z téhle? Kde je sakra, jo, tenhle ten vrtulník zase. Tak, padej k zemi. No. Vydá. Tak, fajn, jdeme teda ještě za ním, kde bylo to schodiště, tadyhle. Tak, fajn, už jsem myslel, že to jsou další posily, ale naštěstí ne. Tak, fajn, počkat, jo, no to bylo. Jo, dobrý. Tak, tohle to tím pádem máme. Tak, fajn. Be
A už je to tady zase, už se jdou zase pro nás. Tak, fajn. No, já se teda rovnou půjdu na další misi, možná tentokrát někde tadyhle. Takže tak. No a vypadá to, že si Jacob pro nás opět dojde. Tak, já tady půjdu k Hurkovi. Tuhle tu postavu možná už dost dobře znáte. Z Far Cry 4. A je samozřejmě i tadyhle v pětce. Tak, fajn. Tohle to si beru. Tak, dojdeme na tu misi. Tadyhle je zase nějaký vrtulník. Tak, dobře. Dívejte se, jak plave. Tak, fajn, jak se tady užívá tohleto plavání. Tuhle tu letní koupačku, tak. A je to tady. One of you will be strong, not again. Daddy of peaches. I know you're in pain. The Lord giveth and the Lord taketh, huh? You're not the only one to be tested. Did you know that I had a wife? So beautiful, isn't she? We were pregnant with our first child. And we were just babies ourselves, really. And I was terrified. I'm becoming a father. Mostly about money. She wasn't worried. She had faith that things were gonna work out. She always had faith. And one day she was gonna go visit a friend. It was an accident. The Lord take it. They rushed me to a hospital and put me in a room with this little pink bundle stuffed with tubes. And they said that I had to be strong because my little girl was gonna live. God was looking out for our daughter. And they left me alone in the room with her. I just stared at my daughter, so helpless, so innocent. When all she had in the world was me, or nobody from nowhere with nothing. And in that moment, I knew that God was testing me. He was laying out a path before me, and all I had to do was choose. So I put my hand on my little girl's head, and I leaned in and I could smell her. And we prayed together, prayed for wisdom, prayed for strength. Plan for me. I took my fingers and I put them on that little plastic tube that was taped to her angelic face and I pinched it shut. And after a little while, her legs began to kick and kick. And then nothing. Stillness. Release. The Lord giveth and the Lord taketh.
sacrifice. These are all part of his test. And we have to prove that we can serve God, no matter what he asks. You've done well. No. A je to tady zase. Skvělý. Tak, fajn. Jdeme na to. Tentokrát se mi zdá, není jich tady víc, kruci? Ale nejsem si jistý, ale... Měli bychom je sejmout. Tak jo, kde seš, sakra? Tak, fajn. Bereme brokovnici. Tady byl, jasný. A jde se na to. Tak, fajn, počkat, tady si vezmeme tu pušku. A jen pojďte, hoši. Tak, tadyhle jeden. Druhej. No tak, kde je sakra třetí, jo? Tadyhle jsou. Tak jo, ještě tadyhle jsi schovaný, ty sráči. Tak, fajn. Tohle to brát nebudu. Teďka ještě sejmu vás. Tak jo. Let's go. Tak, fajn. No, teďka to působí sakra o něco díl, nebo... Tady jsme byli i minulé, jak nás vtáhl vlastně do týhletý jeho halucinogenní hry, nebo co to sakra je. No, tak jo. Tohle by bylo. Tak, fajn. A myslím si, že se asi ještě podíváme teda na tu jednu misi, kterou jsem plánoval. Takže jdeme tadyhle. No a už se pomalu ale jistě blížíme k samotnému finále. Takže možná už příští epizodka by mohla být ta finální, uvidíme, tak jako tak, to si ještě nejsem úplně jistý, hele, zajdeme tadyhle. Tak, fajn, odvezeme jim tady tuhle tu značku. A uvidíme, co tam pro nás mají připravenýho. Tak, horku. Let's go. Jdeme se na tebe mrknout. Tak, fajn, hezky to tady objedeme, tuhle tu epizodku si možná trošičku protáhneme, takže jenom abyste věděli, i když vy už to pravděpodobně víte, protože vidíte samozřejmě čas na videu, takže tak. No a uvidíme, no, jestli nám příště vyjde to finále nebo ne, tak jako tak se pokusíme tady ještě splnit jednu misi v téhleté části. Tak, fajn, co nevidět, tam jsme. Tu. Tak, já to asi vezmu tadyhle s kratkou, i když, wow. No, docela to vyšlo. Líp než jsem čekal, myslel jsem, že tam někde si jedeme z toho kopce. A
ale naštěstí v pohodě. Tak, zdravíčko. Let's get to the point. You see that steaming pile of disappointment over there praying? That's my loin fruit, Hurt Jr. Dumber than a coal bucket. He takes after his mama. Stupid sumbitch went and lost my campaign truck, Nancy. So named after the greatest first lady to ever serve this fine country, of course. If them Obama-loving libtards find out I can't look after my own property, I can kiss this Senate run goodbye. Now, seeing as you're on my land, and I didn't kill you, even though it's well within my rights as a red-blooded American gun owner, I say you owe me. Help numbnuts get my truck back so I can start focusing on my campaign again. Blbší než kýbel uhlí. No, nejsem si jistý, kdo je tady úplně blbej, když se tady válí takhle peníze, ale dobře, jdeme si teda promluvit s jeho synáčkem, který se ale nachází kde? Sakra, nejsem si jistý, kde on se nachází. No, máme si s ním promluvit, ale... Jo, ta, počkat. Tadyhle je. Assuming nobody's gender or nothing. I mean, I don't mean no disrespect. I just call all my homies dude or bro or man, you know, regardless of vegetalia or penile-ness. Whoa, deja voodoo, man. Have we met before? Dang, man, my prayers have been answered. I got a direct line to that sweet little monkey god whose heart hangs in heaven. Well, I guess since you're an angel working here on Earth, the Monkey King, that you already know I gotta get my daddy's truck back. I mean, he's real butt sore. But if we get it back, he'll let me sleep in my bed again. And I gotta tell you, man, it's getting real cold outside. Never mind them wood ticks crawling all up in my junk, threatening me with Lyme disease and whatnot. So come on, man, help me get my daddy's truck back. Let's make dust before the old man starts shooting. He's hotter than a ghost pepper these days. No tak jo, co s tebou? He ain't cut out for that shit. You know how busy he is? Co s tebou, no? Shit, man, I've been praying on this all day, man. I've been asking the Monkey King, all the baby Jesuses, even the little Valentine's one, just to send me a sign, man, and they sent me you. Tak, fajn, jdeme teda ke strážní věži. Která se nachází kde? Hádám, že až někde tamhle nahoře. No, to jsem teda zvědavej.
Tak, tohle by teda mělo být to místo, říkáš? No jinak, teďka jsem si uvědomil, že to prakticky asi bude ještě tak na dvě epizodky, jenom takový info. Takže tolik k tomu, no a jo, s tím, že teda příště asi určitě nebude finále. Tak, dobře. Jdeme na to. Tak, vem si tadyhle toho těžkohoděnce, tak se o něho nemusím aspoň starat. Tak, fajn, akorát vypadá to, že tě tady tenhle ten týpek skolil. Tak, fajn, tenhle ten má nějaký ty průrazný náboje. Tak, fajn, sakra, teď sejmu, ale... Tak, ruci. Tak, jo, skvělý. Můžeme se držet při životě, ale to nám k ničemu nepůjde, nebude. Když je tadyhle náš medvěd tuhej. Tak, fajn, no, uděláme to asi jinak, prostě ho zlikvidujeme nějakou výbušninou předtím, než tam půjde náš medvěd a pak sejmeme ještě ty ostatní sráče a myslím, že by to mělo být. Takže jdeme na to, sakra škoda, že nemáme odstřelovačku tadyhle. Tak, já už si vás všechny označím, tadyhle je tenhle ten sráč. Tak, jdeme na to. Tak jo, skvělý. A škoda, že ten medvěd je teďka tamhle. Tak, odpáleno. A ještě vy hoši. Tak, jeden dole. Jo, další je někde tadyhle. Hele, to už si myslím, že nebude tak velký problém. Tak, dobře. A jdeme na vás, hoši. Tak, fajn. To si vem třeba ty. Wow, počkat, počkat. A hlavně v klidu. Tak jo, oni zase sejmuli, wow, to jsi ty? Sakra, sorry. Tak, zajistěte strážní věž. Jdu na to. Tak, paráda. Ty seš taky dole. A ještě je někdo tadyhle na vrchu, myslím si, že asi ne. No, tak jo. Tak se slaníme hezky k tomu vozidlu. Tak, fajn, kde tentokrát? Ještě tadyhle, jasný. Tak, dobře. Pokračujeme v jízdě. Tak, fajn, jsme tu. Jak to vypadá, ha? Oh, mighty monkey king, whose art in heaven. You have blessed me with the sticky green, the cheap beer, and the sweetest of bros. I party in your name and in your name only. If I could ask you but for one small favor, please, monkey god, please. Come down from your heavenly vine and do something about these Peggies. They worship a lesser god than thee and are killing the beautiful, bountiful buzzes of which you have provided me with today. Amen. Skvělý. Tak, fajn, kde to teda je? Kde máme to auto, ha? Tak jo, tamhle už vidím nějakýho týpka.
Takže se o něho rovnou postaráme. Tamhle je nějaký těžkouděnec. Tak jo, prosím, Hurku, nedělej teďka bordel, jen co sejmu. Tak už můžeš někoho odpálit. Tak fajn, sakra, má se to držet nebo co? Já fakt nevím, jak se dělá ta likvidace. Tak fajn. Tak jo, máme všechno. Nejsem si jistý, každopádně máme asi nasednout. A vyrážíme. Tak jo, nějaký problémek. No, vypadá to, že zatím asi ne, že nebezpečí je zažehnáno. Tak, tadyhle je jeden. Dobře. Tak, fajn. Hezky oba dva. Tak, co pak tady máme dál? Tohle to je taky pořešeno. Tak, fajn, ty nic ani neskoušej. Tak, parádička, hezky se tam leskl ten kanistr. Tak, fajn, další kontejnery s blažeností. Paráda. Tak, máme tadyhle ještě nějaký vrtulník. Wow, kruci. Tohle bylo těsný. No tak jo, jsme na místě. This whole Senate run is too much for me to handle on my own. I'm in need of a campaign manager, and you're just the kind of go-getter I need to get my ass in office. First task I've got is to take Junior with you wherever you go, so I don't have to hear him praying to that goddamn Monkey King no more. Second task is, let me think on it a bit. Tak, skvělý, tohle to máme. Tak, fajn, no a příště teda budeme pokračovat, takže jestli se vám tady tahleta epizodka líbila, budu rád, když dáte like, popřípadě zanecháte nám kanál odběr, no a to už bude pro dnešek kompletně vše. Tak lidi, čaute.